Den s rokem 2020. My jsme před sídlem Ministerstva zdravotnictví na Palackého náměstí v Praze. Právě odtud v průběhu roku přicházela jednotlivá protiepidemická opatření. Prvním, kdo v čele rezortu pandemii čelil, byl Adam Vojtěch, dnes poslanec za hnutí ANO. Vítám vás ve vysílání, pane poslanče, dobrý den. Dobrý den. Z nedávných dat Českého statistického úřadu vyplynulo, že úmrtnost i za listopad byla na dvojnásobku průměru. Čím si vysvětlujete, že má v Česko v přepočtu na obyvatele výrazně víc obětí COVID-19 než sousední země? To je asi na nějakou hlubší analýzu, možná s určitým časovým odstupem. Pravdou je, že ta podzimní vlna nás zasáhla poměrně výrazně, to je zkrátka faktem. To, že se to projevilo i na počtech úmrtí, je řekněme určitá korelace právě s těmi počty celkově nakažených, byť jsou země, které za tu celou dobu v přepočtu obyvatele mají i vyšší úmrtnost, například Belgie, Španělsko a podobně, ale je pravdou, že pokud jde o tu podzimní část, tak tam ta čísla jsou skutečně vysoká. A pokud jde o to srovnání s našimi sousedy, tak jsme na tom výrazně hůř. Vy jste ministerstvo zdravotnictví vedl až do začátku druhé vlny. Trápí vás, pane poslanče, dnes myšlenky na způsob, kdybych býval udělal to nebo ono, možná by se epidemie vyvíjela podstatně jinak? Samozřejmě člověk přemýšlí nad tím, co mohl udělat jinak a podobně, ale já si myslím, že my jsme dělali maximum možného v té situaci. Já, když jsem odcházel, tak bylo celkově od vlastně začátku epidemie asi přes 500 úmrtí. Takže samozřejmě ta situace nebyla tak vyhrocená ještě v té první polovině září, byť samozřejmě počty nakažených byly vyšší než třeba v průběhu jara. Skutečně jsme se snažili ta opatření zavádět v čase. Bohužel se ukázalo, že nebyla efektivní. Z jakého důvodu, to je samozřejmě na nějakou další debatu. Já si v tomto směru nemyslím, že je to černobílé, tak jak se to dnes prezentuje, že za všechno může vláda a vláda vlastně způsobila tuto epidemii a podobně. Nedávno profesor Dušek docela hezky hovořil o tom, že epidemii nezastavuje papír a razítka, ale zastavují lidé a chování lidí. A mám pocit, že skutečně ta atmosféra celková ve společnosti na podzim, respektive na tom přelomu léta a podzimu, byla hodně jiná než v průběhu jara, kdy mám pocit, že skutečně ty názory byly homogenější, společnost byla mnohem semknutější než právě v tom období začátku podzimu. Ale určitě hraje roli připravenost státního aparátu na epidemii. V té souvislosti by mě zajímalo úplně konkrétně, nedalo se třeba tehdy v létě udělat víc v oblasti trasování nakažených? Můžu se tady odkázat na zjištění investigativního reportéra Českého rozhlasu, který minulý měsíc poukázal na to, že odborníci už na jaře doporučovali, aby se zvýšil počet operátorů až na 3000. Ale v polovině září, tedy v té době, kdy říkáte, že ještě sice nebylo tolik obětí, ale podle řady odborníků právě tehdy jsme si na tvrdou druhou vlnu zadělali, tak v polovině září nebylo operátorů ani 600? To je samozřejmě jedna z věcí, která je k diskuzi. Na druhou stranu, podívejme se na srovnání právě s jinými zeměmi. Takové Německo má jeden z nejlepších trasovacích systémů v Evropě a stejně se nevyhlo tomu kompletnímu lockdownu a skutečně se ukázalo, že jediné smysluplné a respektive účinné opatření je zavádět ta, řekněme, opatření v oblasti veřejného zdraví. Pardon, že vám do toho vstupuji, jenom abychom měli všechna data k dispozici. Německo při populaci 80 milionů má 24 tisíc obětí covidu oproti našim téměř 10 tisícům z 10 miliony obyvateli. Tedy to je nesrovnatelné. To je pravdou, já spíše hovořím o těch opatřeních. Protože kdyby to bylo jenom o tom trasování, jak o tom hovoříte, tak by velmi pravděpodobně celá řada zemí žila běžně dále a vlastně řešili by to pouze trasováním. Ale ukazuje se, že to zkrátka není tak jednoduché, jak vlastně se to někdy prezentuje a že se ani ty
velmi rozvinuté země, které mají mnohem lepší systém ochrany veřejného zdraví než Česká republika, tak se nevyhnuli zkrátka to opatřením to, v oblasti to je, lockdownu a podobně. To je jasné, tomu se nevyhnuli, ale na druhou stranu možná jim ten lepší, vybavenější tracovací systém, lepší sledování kontaktu nakažených pomohlo tomu, aby nástup druhé vlny nebyl tak drsný. Je to možné, já si myslím, že těch důvodů, není to jeden důvod, není to jenom otázka trasování, my jsme se snažili dělat maximum možného, je jasné, že, a to teď nechci nějak se vymlouvat, ale faktem je, že zkrátka fungování obecně orgánů ochrany veřejného zdraví potřebuje zásadní reformu i do budoucna, zkrátka vlastně celý ten systém nebyl připraven na takovouto zátěž, už na jaře to bylo velmi složité, snažili jsme se podpořit hygienické stanice, navýšily se počty lidí, kteří tam pracují, finance, ale i tak i v řádu těch jednotek měsíců změnit systém, který je nastaven 20 let a bohužel se úplně o něj nepečovalo, nebylo tak snadné. Zrovna tak bychom, pane poslanče, mohli mluvit o připravenosti lidí, o tom, jakým způsobem vláda nebo političtí představitelé připravují veřejnost na to, co může nastat. A tady premiér Babiš po první vlně prohlásil plošná opatření už nikdy nebudou. Neukolébali jste tedy v létě veřejnost podobnými výroky? Nebyl ten další vývoj o to složitější právě proto, že s ním lidé vůbec nepočítali a že byli ujišťováni, že nenastane? Já jsem určitě jako ministr zdravotnictví opakovaně deklaroval, že druhá vlna nastane. To se dá i dohledat v různých mediálních vyjádřeních v průběhu času. Ano, někteří, asi i pan premiér, si úplně nedokázali představit, že by něco takového mohlo nastat. Na druhou stranu určitě, a to mohu zcela svědomitě říci, není to tak, že by tady na ministerstvu zdravotnictví, před kterým právě sedíme, jsme si dali nohy nahoru a vlastně několik měsíců se tady nic nedělo. Naopak jsme se skutečně velmi připravovali s armádou, s dalšími, kteří na tom pracovali. Takže skutečně my jsme v tomto směru nic nepodcenili. A na druhou stranu asi někteří, včetně pana premiéra, se nedokázali představit, že by něco takového vlastně mohlo nastat, ale myslím si, že nebyl jediný. Tady, když se podíváme, kolik lidí varovalo před tím, že by tady mohlo být 15 000 nakažených na podzim. Myslím si, že těch lidí moc nebylo. Naopak třeba některé lékařské autority, které vlastně mluvily v médiích a nastavovaly určitou veřejnou agendu a vlastně chápu názoru, tak dost zásadně zlehčovaly celou poslední situaci. Poslední otázka, poprosím o stručnou odpověď. Vakcínu proti koronaviru by Evropská léková agentura mohla schválit každým dnem. Je Česko připravené naočkovat miliony lidí? Věřím tomu, že na tom kolegové pracují, samozřejmě už to u toho nejsem na blízko, ale myslím si, že naše nemocnice, které vlastně jsou tou páteřní sítí, tak jsou schopny vytvořit právě prostor pro očkování. Určitě to nebude snadná operace bezesporu, z hlediska zejména logistiky, ale já pevně věřím tomu, že to zvládneme a že kolegové na ministerstvu zdravotnictví a celá vláda pro to udělají maximum. Tak to byl Adam Vojtěch, bývalý ministr zdravotnictví. Děkuji vám za rozhovor, pane poslanče. Díky moc za pozvání. Posloucháte dál vysílání Českého rozhlasu Plus z přenosového vozu v Praze na Palackého náměstí, tedy u sídla ministerstva zdravotnictví, odkud samozřejmě v průběhu roku byla vydávána jednotlivá protiepidemická opatření. A teď už je tu s námi u mikrofonu ředitel nedaleké Všeobecné fakultní nemocnice, tedy velkého dějiště epidemie, pan David Feltl. Dobrý den. Dobrý den, sotva jsem si nasadil sluchátka. Stihli jsme to. Stihl se to výborně. Pokračujme tam, kde jsme skončili s bývalým ministrem zdravotnictví. Víte teď, jak přesně se vaše nemocnice zapojí do očkování? No, to, co víme, tak přetavujeme v nějaký postup, čili to, co víme v tuhle chvíli, a samozřejmě jsem se to dozvěděl ze zdrojů ministerstva zdravotnictví, že 23. prosince bude zaregistrována v Evropské unii vakcína Pfizeru a v zápětí začne podle nějakých kvót prostě distribuce napříč členskými zeměmi. Měla by ještě v prosinci dorazit nějaká první várka, víceméně symbolická, nějakých, já nevím, 1200 prostě dávek, takže pro zdravotníky a vlastně pro vůbec otestování nějaké logistiky a nějakého systému. A
potom nějaká opravdu reálná očkovací vlna, řekněme, by měla být kolem 15. ledna plus minus. A vy u vás v nemocnici se připravujete a všechno je vám jasné? Všechno by mi bylo jasné, to byl krásný svět, ale ať to nezlehčuju. Připravujeme se podle informací, které máme. Jedou dva vlastně řetězce paralelně u očkování. Je to řetězec té látky, která přijde, a řetězec vlastně toku pacientů. Čili když to vezmu z té strany toho očkovacího agent, z té látky, tak to nepovažujeme za žádný dramatický úplně problém. Distributor to přiveze skladování minus 70 stupňů umíme, máme mrazáky na minus 70 a transportovat, naředit a tak podobně, to není problém. No a v tuhle chvíli řešíme kapacitu a vůbec systém toho, abychom zvládli proočkovat lidi, protože tu látku dopravit umíme, ale jde o to, abychom zorganizovali nějaký objednací kalendář a nějakou logistiku toho, aby přišlo dost lidí a stihli jsme je píchnout tou vakcínou. Ministr Jan Blatný za hnutí ANO uvedl, že nemocnice by teď měly velmi opatrně plánovat neakutní zákroky, aby je mohly omezit, pokud by nemocných s COVID-19 začalo zase prudce přibývat. Stačili jste, pane řediteli, u vás v nemocnici plně obnovit normální režim nebo aspoň z části? Já to řeknu konkrétně na číslech. My jsme na 92% loňského roku, péče loňského roku, což já považuji za skoro zázrak a jsem na to hrozně pyšný, protože to velmi jako tvrdě si naši lidi odpracovali. Tedy všechny ty odložené zákroky se daří postupně provádět a zvládat? Rozhodně. A chystáte se na variantu, že tedy budou ti pacienti, kteří budou vyžadovat hospitalizaci a budou ve vážnějším stavu znovu přibývat? Chystáme, no, tak radost toho žádnou nemáme, kdo by měl, ale umíme. No. My máme takový flexibilní systém, že v zásadě v řádu pár dnů nebo i jednoho dne umíme otočit ty ne-covid lůžka na lůžka covid, ať už na jípkách, na áru nebo i standardní lůžka. Je to samozřejmě dřina a po tom roce, který nestal za nic vlastně letos, tak ty zaměstnanci už jsou fakt unavení, sedření, ale prostě to umíme a zkrátka jsme placení za to, že se o nemocné lidi postaráme, no tak to prostě děláme a uděláme. Právě ta dřina, kterou jste zmínil, tu potvrzuje i prezident České lékařské komory Milan Kubek, opakovaně upozorňuje na vyčerpanost zdravotníků a zdravotnic. Tak bude další nouzový režim pro vyčerpaný personál podobně zvladatelný? No a tak my nemáme jinou alternativu, tak musí zkrátka dobře. Nemám jinou odpověď, než že musí. Vy jste řekl, z 92% se vám podařilo obnovit ten předpandemický režim fungování nemocnice. Nedalo by se ale říct, že pražská nemocnice jako ta vaše je na tom podstatně líp než některé regionální? Jednak proto, že jste větší a jednak taky proto, že teď je v Praze, pokud se týče pandemické situace, o něco lepší vývoj. Tak záleží, čemu říkáte lepší. No, tak když vemu, naše nemocnice konkrétně se specializuje na ty nejkritičtější stavy pacientů. A brali jsme je a bereme je z celé republiky. Máme jich v tom jenom těch covidů a samozřejmě jede dál ta péče o ty kriticky nemocné pacienty necovidové, včetně třeba novorozenců nezralých a podobně. Ale když se vrátím k tomu covidu, ať vám neutíkám z otázky, tak my jsme měli přes 100 kriticky nemocných z celé republiky. Já nevím, počínaje Libercem přes Karlovarský kraj a konče prostě Moravou. Takže opravdu, že jsme na tom lépe, nejsme. My prostě pomáháme v situacích, kde už jiní třeba si pomoct nemohou. A nemyslím to nějak zle, prostě od toho jsme tady a ta intenzivní péče nejvyššího typu, to je jedna z našich naprosto vlajkových lodí. Říká David Feltl, ředitel Všeobecné fakultní nemocnice. Děkuju vám za rozhovor, pane řediteli. Mějte se hezky, naslyšenou. A my dál vysíláme z Palackého náměstí v Praze, hned u Ministerstva zdravotnictví, a naším dalším hostem je poslankyně Pirátské strany Olga Richtrová, která je místopředsedkyní sněmovního výboru pro sociální politiku. Dobrý den, paní poslankyně. Dobrý den. Tak vláda právě v těchto chvílích rozhoduje o tom, jestli sněmovnu požádá o prodloužení nouzového stavu. Všeobecně se očekává, že o to skutečně požádá. Pokud sněmovna žádost nepotvrdí, tak nouzový stav skončí 23. prosince. Jste připraveni jako opoziční strana
žádost vlády podpořit? Tak my jsme za Piráty sice opozice, ale konstruktivní opozice a celou dobu se snažíme zdůrazňovat, že ten nástroj, to schvalování nouzového stavu je pojistka. Pojistka tím naším zákonodárným sborem, aby vláda fungovala tak, jak má. A to řádné fungování, aby lidé měli důvěru v její opatření, aby prostě mohlo být spolehnutí, že to, co je vyhlašováno, je dobré, spočívá v odůvodňování opatření. My jsme vlastně od začátku říkali, že rozhodování musí být rozložené, podložené fakty a musí být tedy odůvodněné a musí být předvídatelné. A to odžádáme vládu jasnými požadavky, jasně to říkáme panu premiérovi, dostává to od nás i písemně, když už povídání opravdu nefunguje ve sněmovně, protože tam to není bohužel s ním dialog, tak říkáme odůvodňování a jasné kompenzace pro ty, kteří jsou zavření ve veřejném zájmu, pro ty, kteří nesou tu tíhu tím, že mají zavřené provozy. A ty kompenzace se zdá, že se povede dotáhnout do zdárného konce. Co ještě chybí, je pozitivní motivace lidí obecně. Pozitivní motivace prostě těch, kteří třeba musí zůstat doma v karanténě. Tomu rozumím. Takže tímhle vším vy podmiňujete, jestli žádost o prodloužení nouzového stavu prodloužíte. Možná vysvětlím, aby to bylo zřejmé, co opakovaně se snažíme vládě vysvětlit. Máte tu matici opatření, psa, tam jsou různé restrikce a my chceme velice stručné odůvodnění u každé z nich. Proč? Aby byla ta přehlednost a aby nedocházelo k blamážím. Blamáž typu zákaz kafe do kelímku sebou, respektive pouze v papírovém pytlíku. Bylo to sice krátkodobé, ale strašně to znejisťuje veřejnost. K tomu by nedošlo, kdyby se všechno několika větami odůvodňovalo. Dobře, řekla jste, že jste konstruktivní opozice, tedy zeptám se znovu, podpoříte nebo nepodpoříte žádost o prodloužení nouzového stavu? A ta odpověď je, pokud budou splněny tyto dvě jednoduché podmínky, že jsou jasné kompenzace a že je jasné odůvodnění, nebo alespoň záštita odborným názorem, tak pokud ano. Pokud splněné nebudou, podle vašeho názoru, jako názoru Pirátů, tak zkrátka prodloužení nouzového stavu nepodpoříte a může nastat i varianta, s tou počítáte, že zkrátka od příštího týdne, od čtvrtka, přestanou platit protiepidemická opatření. Jako já bych velice ráda mohla odpovědět jednoduše, situace je vážná, my jsme si toho vědomi, opět ta čísla nejsou vůbec dobrá, ten trend je neblahý, jenže viděl jste vy přehledné, jednoduché odůvodnění, viděl jste srozumitelný přehled odpovědí pro lidi, já ne. A snažíme se ty věci zlepšit a to můžeme udělat pouze tlakem na to schválení nebo neschválení nouzového stavu. Jiný nástroj nemáme. Já vám můžu třeba i rozumět tomu, co požadujete, ale já se tady ptám na něco jiného. Jestli není trochu hazardování, klást si podmínky, jestli prodloužit ten stav, který umožňuje, aby platila určitá opatření, tak ta situace zatím vypadá. Jestli vlastně nakonec i vy jako část opozice tímhle nepřispíváte k nejistotě, že lidi teď nevědí, jestli budou za týden opatření proti šíření koronaviru platit, nebo nebudou. Já odpovím tím, jak jsme se už zachovali v situaci, kdy vlastně vládní hlavní strana ANO neměla vyjednané, jaké bude pokračování nouzového stavu v předchozích hlasováních. Tak jsem obcházela jednotlivé poslanecké kluby, což jsem myslela, že by měl mít udělané teda pan Faltýnek, ale nebylo to tak. A domlouvali jsme se, o kolik dní přinejmenším prodloužíme, aby právě takový chaos, taková nejistota nevznikla a abychom dali vládě prostor dopracovat ty podmínky, o kterých jsme se tady už bavili, aby to celé pro veřejnost bylo přehlednější. To se nestalo, vláda ty hlasy našla jinak a od té doby se v tom zase tak trošku plácáme. Vy jste, paní Richtrová, jak jsme řekli, místopředsedkyní sněmovního výboru pro sociální politiku. Vzhledem k tomu, že pandemie trvá už několik měsíců, naučilo se Česko podle vás za tu dobu chránit ty nejzranitelnější? Myslím, že mnozí z nás se to osobně naučili, protože to zvládání epidemie nakonec je na řadě z nás, na tom, jak se chováme v těch běžných životních situacích. Ale co ještě není úplně dotažené, a to je právě ta pozitivní motivace lidí, aby si mohli dovolit zůstat v karanténě, aby si mohli dovolit jít na test a případně jako pozitivní být doma. Vláda pomíjí situaci lidí nízkopříjmových, těch, kterým chybí z té výplaty velice podstatná částka, pokud jsou doma na těch 60%. A když budeme mluvit o sociálních zařízeních, o domovech pro seniory, pomohlo tady třeba antigenní testování?
tam já musím říct, že mě jenom velice líto, že to vláda nepřipravila v létě. My jsme v létě za Piráty chválili návrh vlastně národní strategie testování, kde bylo zahrnuté preventivní testování v sociálních zařízeních, zejména zaměstnanců. Zdůraznuju zaměstnance, kteří to tam prostě mohou přinést, jenže tohle někdo vyškrtl. Od té doby se snažím zjistit, kdo to vyškrtl a proč, ale toto mohlo předejít řadě nákaz v tom září a říjnu. A to je mi velice líto, že tehdy někdo smazal. Dodává poslankyně Pirátské strany Olga Richtrová. Děkuji vám za rozhovor. Já vám děkuju za pozvání. Nashledanou. Posloucháte speciální vysílání Českého rozhlasu Plus, ve kterém se ohlížíme za rokem 2020. Za rokem 2020 se ohlížíme z Palackého náměstí v Praze proto, protože tady jsme vlastně tak trochu od jednoho z hlavních dějišť, od ministerstva zdravotnictví. A navazujeme s prezidentem Asociace poskytovatelů sociálních služeb Jiřím Horeckým. Dobrý den. Hezké ráno. Podmínkou pro návštěvy v domovech pro seniory je negativní test na koronavirus. Před pár dny váš průzkum ale ukázal, že ve víc než polovině zařízení personál testovat nestíhá. To trvá nebo pozorujete nějaké zlepšení? Trošku se to zlepšuje, ale jsou to jednotky procent. Necelá 4% se domluvili s nějakým poskytovatelem zdravotních služeb, to znamená, že jim proplácí ty testy, ale to je taky menší část. Řada lidí se taky naplánovala využití toho celonárodního testování za účelem návštěvy domů pro seniory, tak jak to začalo, probíhaly třeba včera různé reportáže, tak řada těch testovaných osob řekla, že důvod je, aby mohli za svými blízkými právě do toho pobytového zařízení. Není vzhledem k tomu, že se nedaří testovat úplně všechny, úplně hned to povolení návštěv někdy trochu riskantní? Vždycky musíte zvažovat, jaká rizika to přinese a co to vyvažuje ta rizika. Samozřejmě úplně nejlepší by bylo uzavřít neprodyšně ty domovy a tím pádem na denní bázi testovat zaměstnance a tím pádem ta ochrana bude maximální, ale ta zátěž pro ty zaměstnance, pokud by se každý den testovali, by byla pak extrémní a my tady nemáme jenom fyzické zdraví, ale máme tady i duševní zdraví a musí to být v nějaké rovnováze. Česká republika v té druhé vlně patří k těm přísnějším zemím. Řada západoevropských zemí umožnila návštěvy omezeně na půl hodiny týdně za přísných podmínek, umožnila i opouštět ta zařízení a my jsme tady uzavřeli ty zařízení na 2 měsíce vlastně neprodyšně. Ty výjimky tam byly, ale byly velmi málo používány. Takže je potřeba to vyvažovat a v řadě případů ti seniori už tam nemají před sebou nějakou vizi mnoha desetiletí života před sebou. Uvědomují si, že prožívají nebo chtějí vlastně ten kontakt co nejčastěji a v řadě případů zmiňovali, že raději postoupí nebo akceptují to riziko, že by se mohli nakazit, hlavně aby viděli ještě své blízké. Jak jste řekl, pane řediteli, je potřeba vážit mezi ochranou před nákazou na jedné straně a mezi tím, jak udržet klienty domovů pro seniory v dobré psychické pohodě. Daří se nám to teď, v polovině prosince? Je to lepší jednak tím, že se ty návštěvy uvolnily, také se ukázalo, že tady nebyly žádné fronty. V 80% přichází do těch zařízení 5 až 10 osob. Těch důvodů je také víc. Někteří lidé se nechtějí testovat a nechtějí tuto výjimku využít. Někteří se přece jenom nechtějí ohrozit své blízké, buď na jedné nebo na druhé straně. Trošku se to může zvýšit tedy tím celoplošným testováním, ale toto se nějakým způsobem podařilo a pak se tedy uvolnila ta možnost opustit to zařízení za nějaký podmínek. Čili pro ty seniory je to nějaké malé světlo na konci tunelu a samozřejmě ale na druhé straně roste obava některých zařízení, že už jsou teda třeba covid čistí a že by se tam zase ta nákaza mohla dostat. Mají domovy pro seniory od státu všechnu potřebnou podporu? Dá se říct, že mají. Určitě dostali potřebnou finanční podporu na nákup všeho, co je potřeba. Dostali v té druhé vlně, znamená na podzim. Na jaře to bylo složitější. Tam jsme tedy určitě neměli, co jsme potřebovali. Ale teď v těch podzimních měsících Česká republika patří mezi ty premianty, co se týká tedy podpory zdravotnických a sociálních zařízení. Tolik tedy Jiří Horecký, prezident Asociace poskytovatelů sociálních služeb. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji za pozvání, naslyšenou.
A s tím pro tuto chvíli končíme speciální vysílání Českého rozhlasu Plus. Od mikrofonu z přenosového vozu na Palackého náměstí v Praze se loučí Lukáš Matoška.